Dostali jsme se k výrobě jednoduchého pleťového krému, který se vyrábí metodou zastudena za pomoci několika málo surovin. Já tady mám nachystanou vodu, v mém případě je to růžová voda, ale může být použita jakákoliv jiná podle vašeho výběru. Dále tady je olej, může být mandlový, který máte napsaný v receptu, může být meruňkový, opět ta volba je čistě na vás. Důležitou surovinou je lecigel, což je želírující emulgátor, díky kterému tyhle dvě jinak naprosto neslučitelné suroviny dáme dohromady a ta emulze, ten krém, bude držet. No a protože je tam obsažena voda, tak je potřeba konzervant, aby jsme vyrobili bezpečný produkt. A pro případ, že by pH nebylo úplně optimální, tak tady mám na dokyselení kyselinu mléčnou, ale než ji tam dám, tak to zkontroluji za pomoci univerzálního lakmusového papírku. Pojďme na to. K výrobě vám bude stačit obyčejná metlička, která je samozřejmě vydezinfikovaná, protože to je nezbytnou součástí výroby vlastní kosmetiky. A to vše pečlivě dezinfikovat tak, aby ten výsledný produkt byl opravdu bezpečný a aby jsme si mohli být jisti, že to, co si vyrobíme, tak můžeme s klidným svědomím použít na naši pokožku. Přímo do té vody dám ten lecigel, kterého je 1 gram a té vody je 40 gramů nebo mililitrů. A budu míchat. Ze začátku to nebude vypadat zrovna hezky. Na první pohled to vypadá, že se to vůbec, ale vůbec nemůže spojit a že z toho nic hezkého nevzejde. Ale sami uvidíte, že stačí jenom vytrvat a za chviličku nám začne vznikat gel. Už je to pomaloučku vidět na té kádince. Tak, už je to vidět, jak to pomalu, ale jistě houstne. Já, protože jsem k té výrobě použila růžovou vodu, tak to navíc krásně a úžasně voní. Takže já jsem teď obklopená vůní, jako kdybych procházela mezi damaškovými růžemi. Tady už vidíte, jak to houstne. Tak. Jak vidíte, krásně v ruce, zastudena. Ten lecigel se úplně rozpustí. I kdyby tam nakrásně zbyl malilinkatý třeba žmoleček, tak do druhého dne tam nebude. Co do druhého dne? Do hodinky. Ale naším cílem je to rozmíchat. Možná z toho malilinko bolí ruka, ale to vůbec nevadí, protože ten výsledný produkt za to prostě stojí. Za tu trochu námahy. Je krásně už vidět, jak to zhoustlo. Stala se z toho taková mléčná, takový mléčný gel. No, tady je to už krásně vidět, ta konzistence. Tak, ještě chviličku budu míchat. Mimochodem, tohle můžete klidně i použít jako na rychlou pleťovou masku a vychutnat si působení té třeba úžasné květinové vody, růžové, tak delší dobu na pleť. Tak, takhle jako domíchám. Tak a vidíte, že během opravdu chviličky máte vytvořený takový gelový základ. Tak, a já mám hotovo. Tak, vložím. Teď do toho jednoduše vmíchám předem připravený a odvážený olej. Tak. A nejdřív samozřejmě opatrně, aby ten olej
plně nevystříkl. Tak to opatrně vmíchám. Krásně se to spojuje. Vidíte, že se změnila barva. Malinko se změní i vůně, protože se do té emulze teď už přidal olej lisovaný za studena, který má určitou vůni. A vidíte, že vznikl během několika málo minut. Naprosto úžasně vonící, krásný pleťový krém za pomoci tří surovin a těch možností. Tak. Krém jako takový je skoro hotový. Teď už je potřeba jenom zkontrolovat, jestli má to správné pH. Můžeme to měřit pH metrem, ale já tady mám lakmusové papírky. Co je důležité, nikdy se nevkládá ten papírek přímo do toho krému, ale je potřeba si trošku toho krému nanést opatrně na ten papírek, potřít to a chvilku počkat. Klidně z obou stran. Nebojte se toho. Tak. Je potřeba počkat na tu reakci. A tady na tom obalu originálním od těch lakmusových papírků vidíte stupnici a vy vlastně přiložením toho papírku uvidíte, jaké pH máte. Ta barva se téměř nezměnila, takže to pH bude opravdu v rozmezí. Tady je to vidět mezi 5 a 6, 5,5. Naprosto ideální pH. Je to právě díky tomu, že jsem použila růžovou vodu, která je kyselejší, to znamená, že to pH má pod 7. Takže tady ani nemusím, v případě použití té růžové vody, nemusím používat kyselinu mléčnou, kterou bych jinak to pH snížila, protože v naprosté většině se pH snižuje. Takže tady vidíte ještě jednou pro kontrolu, je to přesně někde mezi tím, takže to pH je opravdu ideální. Takže teď už jenom nám zbývá ten připravený krém zakonzervovat, protože je tam obsažena vodní složka a je nutné, aby ten krém byl chráněn před různými mikroorganismy. Takže tam doplním několik kapek, přesněji řečeno 10. Tak. A opět důkladně promíchám. Dejte si tu práci s tím promícháním tak, aby se opravdu ten konzervant dostal do celé emulze, aby se prolnul. Výhodou tohoto konzervantu, který je sice vyráběn synteticky, tak jeho výhodou je, že právě velice dobře funguje v těch emulzích. On je takzvaně nerozbourává. Ten krém zůstane takhle krásný po celou dobu, než jej vypotřebujete. A má jenom nepatrný vliv na výsledné pH. Velmi nepatrný. Takže ten výsledný produkt je vytvořený opravdu během chviličky. Z několika málo surovin. Jak říkám, ta vůně je ozbrojící, protože ta růžová voda je tam opravdu cítit. No a nám už teď nezbývá nic jiného, než ten hotový krém přenést do dózy, kterou mám nachystanou. Opět ta dóza byla vydezinfikovaná vysokoprocentním lihem, protože je to věc, která je opravdu nutná a nelze to opomíjet.
Můžeme si samozřejmě pomoct i různými špachtličkami, popřípadě lžičkami. Důležité je, že i tuhletu špachtličku předem vydezinfikujete. Takže opatrně přenesete do dózy. Vyhrajte si s tím, děláte to s láskou. Pro potěšení své, pro potěšení z všech smyslů, protože opravdu tenhle ten krém je krásný, je vonavý. Tak. Tak. Zavíčkujeme opatrně. A ten pleťový krém máme v podstatě hotový během několika málo minut. Je důležité u těch krémů a u jakéhokoliv výrobku si vždycky označit, co jsem vlastně vyrobila a i kdy jsem to vyrobila, aby měl člověk kontrolu samozřejmě nad délkou, protože při výrobě domácí kosmetiky určitě ty krémy nevydrží 2 roky, tak jako komerční produkty, a je potřeba je daleko rychleji spotřebovat, nejlépe do 3, maximálně 6 měsíců. Takže je důležité si psát datum výroby. Na tuhletu dózu bych to klidně mohla napsat nesmyvatelným fixem, centropenkou, protože štítek by se tam lepil poměrně těžko, neboť to místo není zrovna velké, takže klidně si to napsat i přímo na tu dózu. Jak vidíte, ta výroba nám zabrala opravdu chviličku a vyrobili jsme si úžasný produkt, který můžete si snadno přizpůsobit. Už jenom tenhle produkt si můžete snadno přizpůsobit. Můžete použít jinou květinovou vodu. Můžete klidně použít i různé bylinkové výluhy a odvary. O tom vám budu vyprávět v další placené části. A můžete se doslova a do písmene vyřádit. Můžete použít jiné oleje. Můžete použít například avokádový, který je hodně výživný, nebo naopak se můžete rozmazlit arganovým olejem. A spousty dalších olejů, které máme k dispozici a které můžeme v té pleťové kosmetice použít. Takže puste se do toho a udělejte si radost vlastnoručně vyrobeným, bezpečným produktem v podobě úžasného pleťového krému.